Vidět svět z výšky, ať už z letadla, balónu nebo různých okřídlených strojů, už dávno není nic výjimečného. A přesto, kolikrát nás pohled zhora dolů nebo naopak vzhůru na nebe stále fascinuje. Proto i letošní slavnost města s podtitulem Novojčínští ve vzduchu vzdala hold létání a vzdušnému prostoru. Nabídla program ve stylu vzdušných hrátek a všeho, co se může vznášet anebo souvisí s letectvím. Od bublin, papírových vlaštovek, 3D leteckého simulátoru, kabiny MiG-21 až po vystavené vrtulníky a pokus o nafouknutí horkovzdušného balónu. Na dolní bráně vzniklo malé letiště s desítkami modelů letadel. V rámci slavnosti města jsme si připravili ukázku statickou jak leteckých modelů, autíček, tanků a taky letecké ukázky. Nejzajímavější asi model poháněný turbínovým motorem a velký model práškovacího letadla ze 37 čmelák. Tělesům, která se do vzduchu dostanou díky motorům a jiným technologiím, pak kontrovali opeření letci. Máme tady sovy i jednoho pěvce, takže začneme od toho pěvce, kterým je krkavec velký, ten černý to všichni znají, z pohádek, jmenuje se Shaggy. No a potom máme dravce, začneme od toho běžného nebo nejběžnějšího, tady poštolka obecná, Viktorka. No a tady ten nakonec ten největší jedinec je orel stepník, to je Aida, která má 4 roky. Motivem pro vzdušné téma slavnosti ovšem byli i zcela jiní letci. Těmi prvními Novojčíňáky, kteří se proslavili na křídlech letounů, byli za první světové války Robert Lev Melč a o čtvrtstoletí později letci RAF v čele s Jaroslavem Hladem. V rámci slavnosti je připomínala zejména výstava Na staré poště. Hlavním dějištěm slavnosti, která se odehrávala na více místech, včetně obou nádvoří žerotínského zámku, bylo pochopitelně Masarykovo náměstí. Návštěvníci si můžou fotit sami dítě v raketě, anebo nabízíme focení na Polaroid s hotovou fotkou okamžitě, pak nějaké vymalovánky, tvůrčí činnosti, můžou si sestavit z 3D tiskárny vyrobenou raketku. Bereme na křídlech K-66, připravili jsme si leteckou dráhu, Air Race Show, kde si děti v letadýlkách mohou vyzkoušet, co zažívají skuteční piloti ve vzduchu. Taktéž máme dílnu na výrobky, mohou si vyrobit letadlo. My jsme letos pojali náš stánek pod tématem V letu po létu, takže máme tady Photoshop zase teda s těmi motýly, takže děti se můžou fotit. Máme tady vzkazy dokonce, lidi nám tady píšou vzkazy na vlaštovky papírové, které děti tvořili a my to budeme v průvodu jako mezi lidi dávat. Úkoly pro hrdiny, superhrdiny. Máme tady různé posilovací věci na myšlení, takže snažíme se být za superhrdiny se superschopnostmi. Tak jako celý rok. Ukazujeme tady návštěvníkům, jak to probíhá na letišti úplně od přistání letadla až po jeho odlet, jaké jsou procesy. Můžou si to tady vyzkoušet, můžou si vyzkoušet navádění letadla, hasičskou uniformu, můžou si tady podívat, jak probíhá bezpečnostní kontrola. Program slavnosti byl současně i prezentací místních zpěváků, tanečníků i sportovců a dalších aktivit zdejších lidí. Já jsem velice rád, protože to je jedna z mojich priorit, vlastně zaměřit se na tu práci ze spolky a podobně, budovat tu komunitu, takže já jsem velice rád a potěšen, že se to tak děje. Už od rána na mě dýchá jako báječná atmosféra, lidé se baví, je tady veselo, takže já jsem velice spokojen z mé strany.
Prostor předvést se, tedy především své kulinářské umění, dostali zdejší podnikatelé. Chybět nemohl odpolední průvod. Moc se nám líbí, my se s malou užíváme, teď už teda zrovna usla, ale jo, jsme rádi, je to tu krásné, počasí vyšlo, takže úplně super. Jo, jo, dobrý to je, hezké. Co bych na to řekl, krásné. Ano, spokojená. No, já jsem tady byla i v průvodu, takže líbí. Neznám moc program, ale myslím, že tady bude Marta Jandová, tak možná na to. No, líbí se mi to moc, musím poděkovat městskému kulturnímu zařízení, že slavnosti opět zvládli. Je to tady ohromné. Ve vzduchu to úplně miluju, protože celý život jsem měl parašutismus a už jsme i několika skákali do Nového Jičína. Slavnosti města je pro každou obec i město velmi důležité. Je to profilace nejenom města, ale hlavně těch zapsaných spolků, škol, školek, ale i místních obyvatel. Jsem strašně rád, že tato tradice už trvá téměř 30 let, že se na náměstí v Novém Jičíně vždycky setká tolik lidí a ty témata jsou úžasné. A tak, jak jsme minulý rok byli ve vodě, tak jsme se letos dostali do nebe. Velkým lákadlem pro návštěvu byly samozřejmě koncerty. Páteční večer vystoupil na náměstí novojčínský pěvecký sbor Ondráš s písničkářem Tomášem Kočkem, Jan Gledecký a kapela Noha. Sobota vyvrcholila koncerty Richarda Millera a Marty Jandové. Cestou po schodoch, poznávám po schodě a poznám po schodoch, po zvukoch, česnek to zarudia. Já to mám strašně moc rád, letní festivaly, právě hlavně ty, které se dějí pod čirým nebem, protože těch koncertů pod střechou si užijeme dost v zimě, ale to má nějaký takový jako větší nádech svobody. Já nevím, prostě tam přijde každý, je vždycky skvělý publikum, jde prostě o to jako být spolu a užívat si to. Vzdušný prostor nad náměstím nakonec protnuly i světelné efekty ohňové a laser show. A na závěr to byla místní parta s názvem Hospodský bordel, jejíž zvuk se nesl a poletoval nad centrem až do překročení půlnoční hodiny. Zůstaň ještě jednu noc, přece nechci zas tak moc, máš to stejně jak já, a venku stáří se tma, já vím, že tahle láska.